Vážení přátelé zpráv z galaxie, od mikrofonu vás zdraví Andrea a dnes vás zvu k dalšímu pokračování čtení knihy o Atlantidě. Dnes kapitola 5. Domov a volný čas. Domov. Ve zlatém věku obyvatelé Atlantidy, včetně kněží, milovali domov a byli zaměřeni na rodinu. Jejich domovy byly jednoduché, kulaté nebo obdélníkové, postavené z přírodních materiálů. Lidé používali feng shui či geomancii. A proto vše bylo zaoblené nebo kulaté, neboť se věřilo, že to má harmoničtější vliv na lidskou duši a lépe to vede a přenáší energii vesmíru. Oblé tvary také uctívaly ženský princip jemnosti, něhy, péče a všeobsažení. Každá rodina měla svůj vlastní dům, ale lidé pracovali společně ve skupině. V nejranějším období byli všichni lidé svobodní. V nejranějším období, kdy byli všichni svobodní, byl pochopitelně každý dům jednoduchým jednopokojovým příbytkem, neboť bezprostředním cílem bylo zajistit každému přístřeší. Během další fáze lidé zvažovali dlouhodobější potřeby. V tomto bodě začali stavět dvoupatrové domy, v nichž obývací prostor se nacházel v přízemí a ložnice v patře. Místnosti ke spaní byly odděleny dělící stěnou bez dveří. Někteří lidé se do těchto místností v patře přenášeli prostřednictvím teleportace, ale ne každý to uměl. Většina tam raději vystoupala, protože tam vždy býval žebřík. Lidé měli sklon toho, co nejvíce vykonávat fyzicky, protože si uvědomovali, že zde jsou proto, aby poznali a zažili život v těle. A navíc je teleportování stálo více energie, než vyjít po schodech. Neexistovaly žádné koupelny. Všichni se koupali společně v jezírkách a saunách pod širým nebem v teplém podnebí. Také se nic zbytečně nevyhazovalo. V počátečních letech bylo možno díky společným toaletám venku lidský odpad využívat jako hnojivo. Navzdory jejich úžasným technickým schopnostem a vědění byl život jednoduchý, vždy ekologický a přirozený. Výzdoba. Výzdoba byla také jednoduchá, obvykle byla tvořena pouze jedním obrazem nebo nástěnnou malbou na stěně v přízemí, kterou pro majitele domu vytvořil nějaký umělec. Lidé malovali zvířata, povznášející výjevy z přírody nebo abstraktní obrazy v nádherných barvách s vysokou duchovní energií. Všechny věci byly navrženy tak, aby uchovávaly božskou frekvenci. Jelikož na nás barvy mají tak hluboký vliv, byly pečlivě vybírány a používány různé barvy. Například červená se používala v pracovních oblastech, zatímco místnosti, jež se využívaly pro tvůrčí činnost, byly oranžové, stejně jako prostory pro děti. Pro různé věkové skupiny se hodily různé barvy. Pro navození míru a zvýšení frekvence byly chrámy vymalovány modrou, světle fialovou a zelenou barvou, zatímco inspirace byla posilována pomocí tmavě purpurové barvy. Jediné ornamenty v raném období byly z krystalů,
které byly programovány, aby svítily během večerů anebo ze zářivých kovů. Nábytek. Téměř všechen nábytek a všechno náčiní a nádobí bylo vyráběno ručně a vyřezáváno s láskou, takže do okolí vyzařovalo vysoké vibrace. Jelikož lidé velmi rádi své věci vyráběli, jen velmi zřídka si je zhmotňovali z éteru, dokonce i ti, kteří to snadno uměli. Zjistili totiž, že je mnohem více uspokojuje vyrábět své vlastní výtvory. Každá věc vyzařuje energii. Ta, která je vyráběna masově v prostředí naplněné strachem a frustrací, vyzařuje temnou energii, jež ovlivňuje všechny, kteří se jí dotýkají. V Atlantidě byl po celou dobu každičký předmět vyráběn s láskou a považován za posvátný. Postele se vyráběly z dřevěných desek, které byly lehce vyvýšeny s měkkou pokrývkou, jež obvykle bývala utkána z bavlny. Atlantané byli velmi praktičtí. Nikdy neubližovali zvířatům, ale když nějaké přirozeně uhynulo, použili jeho kůži a měkké polštářky k sezení naplňovali peřím ze slepic anebo vlnou z ovcí. Všechny domy měly uvnitř kamna, která byla více než na topení potřebná na vaření. Tuto pečující roli obvykle zaujímaly ženy, neboť si zvolili vtělení v ženském těle, aby poznávali a vyjadřovali svou ženskou energii. V současné době si ženy stále vybírají ženské vtělení ze stejného důvodu. V oněch míru milovných časech však bylo se ženami zacházeno jako s duchovními bytostmi, jejich schopnost vytvářet domov byla vysoce ceněna a uznávána. A navíc bylo také velmi uznáváno a podporováno nadání žen ve všech tvůrčích a uměleckých oblastech. Mělo se za to, že žena je rovnocenná muži, jenom se od něj v mnohém liší a v žádném případě nebyla puťkou v domácnosti. Měla také určité schopnosti, které usnadňovaly život. Například dokázala, aby jí do ruky po vtisknutí prstů prostřednictvím levitace přilétlo nádobí z druhého konce místnosti. Život venku. Většina zahrad měla také ohniště, kde lidé vařili. Rodiny a přátelé velmi rádi sedávali pod hvězdnou oblohou u otevřeného ohně a vyprávěli si příběhy nebo společně zpívali. Byli velmi společenští a pramenem jejich spokojenosti byly časté oslavy. Vzdávali úctu a poděkování za narozeniny, dobrou úrodu, úplněk, mimořádný déšť a vše, co považovali za důležité. Zcela přirozeně všichni jedli společně a žehnali svému jídlu. Intuitivně chápali, že jídlo, kterému požehnali, je nabitější božskou energií. Během raného období nepotřebovali alkohol ani drogy, neboť jejich šťastná nálada vycházela zevnitř. Látky, které měnily náladu, začaly být vyhledávány teprve v době, kdy se začala vibrace Atlantidy snižovat. Jelikož pro Atlantiany byla příroda a venkovní prostředí tak důležité, velmi si vážili zahrad, které byly nádherné a přirozené. Měli velmi rádi luční květiny, ale nepěstovali je. Ani v raném období nepěstovali a nestříhali své trávníky, ačkoliv byly udržovány a spásány ovcemi a kozami. Své okolí zkrášlovali nádherně vyřezávanými kousky dřeva nebo zvláštními kameny. Pro jejich pohodu byla velmi důležitá tekoucí voda, a tak měli mnozí doma nebo na zahradě jezírka a fontány.
trávili u nich čas, meditovali a jednoduše byli a relaxovali pomocí zvuku a tekoucí vody. Později měli ve městech mnoho bazénů. Uprostřed svých chrámů, jež byly určeny k uctívání, také mívali tekoucí vodu nebo fontány. Atlantané věděli, že vše, včetně kamenů, krystalů, stromů, rostlin a zvířat, je zhmotněním božské životní síly, že vše je Bohem. A proto si velmi vážili každičké věci a přijímali ji jako důležitou součást svého života. A jelikož tito prostí lidé rozpoznávali božství ve všech věcech, krystaly, rostliny a tvorové na ně reagovali a spolupracovali s nimi. Dokázali například komunikovat se životní silou elementálů ve stromě a poprosit jej, aby vyrostl do tvaru, který jim poskytne stín nebo přístřeší. Ve věku vodnáře se snažíme stát se znovu Bohem. Atlantané věděli, že jsou Bohem. Atlantané si udržovali svou vysokou frekvenci tím, že relaxovali, užívali si svůj volný čas a byli společenští. Byli to radostní, veselí a šťastní lidé. Rodiny žily pohromadě a s dalšími přicházejícími generacemi rozšiřovali své domovy, anebo alespoň žili ve stejné oblasti. Lidé milovali společnost druhých, protože si přitom vyměňovali energii. Zvali proto k sobě domů ostatní rodiny, aby spolu sdíleli jídlo. Tato setkání oživovali hudbou, vyprávěním příběhů, hraním a tancem, což bylo oblíbenou zábavou při těchto jejich setkáních. Jelikož měli rozvinutou pravou mozkovou hemisféru a rozšířenou paměť, měli obrovskou schopnost pamatovat si příběhy do těch nejsložitějších detailů. Jejich zábava byla nevinná. Společně jako rodina sbírali drobné plody a užívali si vycházek do přírody, buď o samotě nebo s ostatními, a pořádali pikniky u řek. Také plavali jako ryby a obzvláště velmi rádi plavali se svými přáteli, delfíny, v moři nebo v obrovských jezerech, které pro ně vystavěli. A nebo si stavěli vory či přidělali na svůj člun plachtu, aby mohli zachytit vítr. Také spolu hráli hry. Fotbal, pálkovanou nebo přehazovanou. Přičemž důraz kladli jednoduše na to, aby se pobavili. Společnost a kultura. Atlantané milovali své domovy a rodiny stejně jako svá zvířata, která byla vždy součástí domácnosti a byla považována za důležité členy rodiny. Ženy se dávaly venku ve skupinkách a společně vyráběly keramiku, tkaly nebo šily. Oblečení bylo prosté. Vyráběli je z vlny, bavlny a hedvábí a barvili je přírodními rostlinnými barvivy anebo barvivy ze skořápek a lastur. Lidé nosili tuniky, které bývaly často purpurové, obarvené hojnými lasturami, ostranky. Jejich jedinou ozdobou býval krystal vyladění na vyšší vědomí. Ranní osadníci se brzy začali věnovat hudbě. Nejdříve začali hrát na dechové hudební nástroje, jako byly flétny a loutny, které vyráběly z rákosu a kostí zvířat. Nic si nepřivlastňovali ani nebrali jako samozřejmost, a proto vždy zvíře ještě před jeho smrtí požádali o svolení použít jeho kostí.
Všechna zvířata v tomto počátečním období samozřejmě vždy uhynula z přirozených příčin. Od samého začátku byly také velmi oblíbené bubny, činely a zvonky. Brzy lidé vytvořili také kovové trubice, různé délky a přivázali je k sobě, takže vypadali jako několik panových fléten v řadě. Hráli na ně údery, na jednotlivé trubice hůlkou, obalenou nějakým měkkým materiálem, což vytvářelo nádherné tóny. Tyto kovy pocházely z jiné planety a proto zmíněné nástroje ani jejich zvuky nemůžeme v současné době znovu vytvořit. Atlantané také vytvářeli melodie pomocí zavěšených krystalů. Nakonec si rozvinuli schopnost vyrábět strunné nástroje a obrovské harfy. Lidé velmi rádi společně zpívali, poslouchali hudbu a nechávali její vibrace proudit svými těly. Jedna skladba mohla člověku umožnit prožít mocnou sílu, jiná pak smyslné, uklidňující tóny. Koncerty byly věnovány konkrétní hudbě, například posvátným zpěvům nebo povznášející hudbě. Lidé také stavěli velké hudební sály s mimořádnou akustikou, kde se mohly konat koncerty a lidé se tam mohli scházet při společenských nebo povznášejících událostech. Také budovali zvukové síně v chrámech, které sloužily k léčení. Byly zajištěny všechny úrovně a žánry hudby, neexistoval však žádný heavy metal. Děti tehdy nebyly vychýleny z rovnováhy tak, jako jsou nyní, a proto ho nebyla potřeba. Teprve až v pozdějším období Atlantidy, kdy přestala být energie v souladu a lidé potřebovali tuto svou disharmonii vyjádřit, začala být populární rocková hudba. Vysoce ceněná a podporována byla tvořivost a umění. Velmi oblíbené byly umělecké výstavy, neboť umělci chtěli šířit energii svých výtvorů a přáli si, aby ji lidé poznali a prožili. Tvary, barvy a kompozice malby vyzařují specifické vibrace a malíři v rané Atlantidě chtěli vyjádřit velkolepou krásu stvoření. V průběhu času byly vybudovány obrovské výstavní síně s několika patry, přičemž každé patro bylo věnováno určité konkrétní frekvenci. Všechny malby, sochy, hudba a osvětlení v určitém patře rezonovaly ve stejném rytmu. Lidé, kteří toužili po této frekvenci, se jí přicházeli nechat obklopit. Také se na těchto výstavách setkávali s přáteli, neboť si vážili i společenského aspektu těchto událostí. Lidé velmi rádi udržovali svá těla v dobré kondici a postupem času začali mezi sebou pořádat různé soutěže. Dělali to vždy pro zábavu a pro svůj rozvoj. Jejich soutěžení nikdy nevycházelo z ega, ale bylo prostředkem k rozvíjení a dosahování znamenitých výkonů. Nakonec se města mezi sebou zvala na zápasy a každé centrum se střídalo v pořádání těchto soutěží, které byly předchůdcem olympijských her tak, jak je známe v současnosti. Byl to čas oslav a přátelství a příležitosti rozšířit fyzické hranice. Závodili mezi sebou také koně. Běhali bez jezdců, nikoli proto, že k tomu byli vycvičeni, ale proto, že chtěli. Atlantané se naučili jedním
že jedním z klíčů k tomu, jak udržet svou energii čistou, byla jednoduchost. Svůj každodenní život věnovali kombinaci práce, společenského a rodinného života, rozjímání, koníčkům, odpočinku a díku vzdání. A teď na závěr této kapitoly následuje zase cvičení. Toto cvičení se jmenuje vyjádření vaší tvořivosti. Vyberte si vlastnost, kterou byste rádi projevovali. Může to být klid, radost, cílevědomost nebo cokoliv jiného, co si zvolíte. Najděte něco, prostřednictvím čeho byste rádi tvořili. Mohou to být barvy nebo křídy, písek, hlína, dřevo, hudba či něco úplně jiného. Na chvilku se posaďte a tiše rozjímejte. Vnímejte vybranou vlastnost ve svém nitru a soustřeďte se na ní. Jakou má barvu? Jak zní? Jaká je na dotek? Je tlustá, tenká, hebká, hrubá, anebo velmi příjemná? Vyjadřuje nějaký živel, vodu, oheň, vzduch, zemi nebo éter? Jak voní a chutná? Jaký má tvar? Jak vypadá? A nyní ji vyjádřete pomocí zvoleného prostředku. Nemusí to být geniální výtvor, ani to nemusí vidět nikdo jiný. Je to pouze vyjádření božského aspektu vás samých. Čím častěji toto cvičení budete provádět, tím hlouběji vstřebáte uvedenou vlastnost a budete ji schopni projevit ve svém životě. A je tady ještě jedno cvičení, které se jmenuje oslavování. Každý den je oslavou. Co můžete dnes oslavit? Jak to uděláte? Oslavte své zdraví tím, že zapálíte svíčku a poděkujete. Oslavte krásu květin pronesením několika děkovných slov. Oslavte nádherný západ slunce tím, že rozevřete náruč jako gesto rozšíření. Tak, vážení přátelé zpráv z galaxie, toto je konec 5. kapitoly čtení z knihy o Atlantidě. Od mikrofonu se s vámi loučí Andrea a těším se na setkání u další kapitoly, 6., která se jmenuje Zemědělství a spolupráce s přírodou. Mějte se krásně, dobrou noc, dobrý den.